den. Dámy a pánové, na začátek mě dovolte takovou obecnější právní teorii, jak je ten zákon konstruovaný. Jedná se o veřejnoprávní normu, neupravuje to, co můžou dělat jednotlivci, nezasahuje do nějakých soukromých práv jedince, ale vnáší nějakou restrikci, nějaká omezení a definuje, jaká ty omezení, jak by měla být velká, definuje cílové skupiny, cíle zájmové skupiny, na které dopadají. Omezuje veřejný prostor, tudíž je to norma veřejná, a jakožto norma veřejná by měla splňovat určitá pravidla. Jelikož stát nemůže regulovat nic, co mu není zákonem umožněno, musí být normy veřejné formulovány velmi přesně, aby právě nedošlo k tomu zneužití té státní moci, tak jak jsem to uvedl. Toto bohužel tento zákon nesplňuje. Tento zákon na začátku přináší velmi širokou definici, na koho se regulace vztahuje. Celou dobu budí dojem, že se v podstatě nejedná o regulaci, ale že se jedná o možnost. A v závěru se dozvíte, že se vlastně o regulaci jedná, protože ten, kdo tuto možnost nebude využívat, se dopouští přestupku. A zároveň nám zákon řekne, jak se tento přestupek sankcionuje a kdo tu sankci vybírá. Čili je to klasická regulatorní norma bez toho, že by bylo jasné, koho reguluje. Proto i argumenty, které zaznívají z úst ministrů, státních úředníků, politiků, musí být v úrovni legislativní, nikoli v úrovni pocitové, tak, aby nás přesvědčili, abychom je dokázali akceptovat. Bohužel tato argumentace není vedena. Vzpomeňte si, veškerá vystoupení politiků i úředníků jsou ve smyslu, ale tak to přece není myšleno. Takhle jsme to nemysleli. Ono, to je přece tak. A my jsme se sešli, my tři ministři jsme se sešli a dohodli jsme se, že zajistíme. Já přece proti ním nic nemám. Teď ono přece není tak těžké si ty podmínky vyložit tak, abychom je dokázali obejít. To jsou citace, které zaznívají v našem veřejném prostoru z úst těch, kteří ten zákon připravují. Začínají nám vysvětlovat, jak ten zákon máme používat a jak máme obcházet to, co tam oni definovali. Zdá se vám ta skupina příliš velká na těch 13? Prostě to je na dvě malý. Teď vy si s tím poradíte. Je to přesně ten styl, kdy napíšeme něco, co nedokážeme definovat, a pak vymýšlíme, jak bychom to něco obešli, aby jsme se do toho něčeho, čemu vlastně nerozumíme, vešli. A hlavně, aby byl klid, hlavně, aby jsme ten zákon měli. Jaká ta největší rizika ten zákon z našeho pohledu přináší? Jak jsem řekl, není jasné, koho reguluje. Ta definice je tak široká, že se do ní opravdu vejdou veškeré aktivity s předškolními dětmi. Zákon odmítá definovat četnost těch aktivit, hovoří pouze o pravidelnosti. Tím vyhověl požadavku zaměstnavatelů, aby nebyli omezováni v tom, že pokud si budou chtít řídit dětskou skupinu, která bude fungovat pouze jednou týdně, je jim to umožněno. Zároveň ale pod stejnou optikou je spolkům, kteří pracují jednou týdně s předškolními dětmi, říkáno, vás se to přece netýká, vy pracujete pouze jednou týdně. Když si přehráte záznam z poslanecké sněmovny, z posledního projednávání, tak poslanecká verze byla přijata právě proto, aby umožnila zaměstnavatelům konat dětskou skupinu po dobu kratší, než navrhovala ta senátní verze, to jest v době stanovené, zpravidla stanovené zákonníkem práce. Čili jestli nám někdo říká, vás se to netýká, vy to děláte málo často, tak my odpovídáme, no dobře, tak nám to ale někde napište, že nás se to netýká. Ale pak se to teda nebude týkat ani těch zaměstnavatelů, kteří to dělají jednou týdně. Takže tady už je vidět, že těžko se dohodneme na definici četnosti, protože ty zájmy těch dotčených skupin jsou tedy podstatně rozdílné. Nikdo nestanovil rozsah té péče. Jedna věc je četnost, druhá věc je rozsah, jestli to má být celodenní nebo nemá být celodenní. Když se podíváme do školského zákona nebo do obdobných norem, většinou je ta péče o malé děti definována jako celodenní a pak jsou nastavovány regulace. Tady opět nebyl zájem nastavit jako celodenní péči. Čili toto je bezbřehé a z toho důvodu my v tom všichni jedeme. Návrh nepřipouští, že by mohla existovat jiná péče o předškolní děti. To znamená, klade si ambici, že všechny ty regulace, které tam jsou, a ty regulace jsou pro určité typy zařízení naprosto opodstatněné a je potřeba přiznat, že ministerstvo zdravotnictví vyšlo vstříc a snížilo pro ty menší skupiny, pro těch 12 dětí, ty hygienické požadavky, že to je do jisté míry průlomové. Nicméně tyto požadavky nemohou být uplatněny na všechny typy zařízení, protože jak se o tom zákonu dál a dál mluví,
tak my přicházíme na to, že existuje ta paleta té předškolní péče, že je velmi, velmi pestrá. A přicházejí nový a nový a říkají, no ale my to přece nemůžeme splnit, protože my buď nemáme prostory, nebo nemůžeme upravit tu dispozici. A opět argumenty, že ty nároky na úpravu dispozice jsou velmi mírné. Ano, v té vyhlášce jsou velmi mírné, protože oni nehovoří o těch stavebně technických předpisech, oni na ně pouze odkazují. Ale nikoho už nenapadlo podívat se do těch stavebně technických předpisů, čím je to doprovázeno, že počet záchodů v stavební vyhlášce je počet, výška záchodu je jeho výška. Ovšem ten záchod má nějakou stavebně technickou dispozici, která musí být dodržena. A to samozřejmě už v té diskuzi zdůrazňováno nebylo. Další velká lež, že problém lesních školek je vyřešen. Dneska ty lesní školky nejsou, přesto dovolte kratičký pár slov k problému lesních školek. Lesní školky jsou spolky stejně jako my a poskytují péči v nějakém rozsahu. Není pravda, že by všichni poskytovali celodenní a celotýdenní péči. Stejně jako není pravda, že všechny spolky poskytují péči jenom jeden nebo dva dny v týdnu. Jsme prostě spolky, ať už lesní školky nebo my. Co to je lesní školka? Lesní školky sami sebe definují určitým standardem. Ten v zákonu není zakotven. Čili jestli minister školství řekne, že lesní školky umí a dostane v té přechodní lhůtě roku do školského zákonu, do toho systému tedy, tak já se tedy ptám, koho tam dostane? Nás taky, když přijdeme a řekneme, že jsme teda lesní školka, tak nás taky dostane, taky můžeme být školama a taky to zvládne v té zkrácené lhůtě. Jinak když se podíváte do školského zákona do paragrafu 146, tak lhůta pro registraci školského zařízení je do 30. září jednoho roku, tak abyste v příštím roce, podaná na kraj žádost, tak abyste v příštím roce se mohli v tom systému vyskytovat. Další paragraf připouští určité výjimky. Tak se ptám pana ministra, dá ty výjimky teda nám všem, když se rozhodneme, že teda budeme školy? No, asi nedá. Další věc je otázka vzdělání. Školský zákon si zakládá na stavovské určité cti, že nepedagogové nejsou připuštěni do systému formálního vzdělávání. Toto nikdo neřešil. V lesních školkách je zhruba 50% nepedagogických pracovníků. Jak ty se dostanou v pozici těch pedagogů do toho školského systému? No nedostanou samozřejmě. A další věc je ta hygiena. Zatímco minister zdravotnictví řekl, že by si dokázal představit snížení těch hygienických podmínek právě třeba pro ty lesní školky, tak ti úředníci níže říkají, jak máme snížit hygienické podmínky, jak máme snížit nároky na prostory, když tam žádné prostory nejsou. Co tam tedy máme kontrolovat, když se jedná o skupiny, které jsou třeba kultovní. A všechny věci si vozí sebou. Co tam je kontrolovat? Jaký počet záchodů, počet těch mobilních toalet, co si sebou vozí, dispozici prostoru, který neexistuje. Těžko. Čili argument, že lesní školky už se začaly registrovat do systému, je naprostý a naprostý nesmysl. A vždy při té argumentaci bychom měli chtít, tak nám prosím řekněte, kolik se do toho systému zaregistroval, na jaké krajské úřady dali přihlášku, předpokládáte zkrácení toho termínu, nikdo nic takového neřekl, všechny argumenty jsou pocitové. Problém regulace předškolní péče není veřejnosti lhostejný. Už jsme na toto téma organizovali 3 petice, ta poslední bude uzavřena během dneška, včera večer na ní bylo více 14 000 podpisů. Čili to není úplně téma, které by veřejnosti nerezonovalo. A minimálně tedy těch 14 000, co se podepsalo, je přesvědčeno, že mají právo na to vybrat si typ předškolní péče. To znamená, ta jednotná kvalita, jak je nastavená, není pro ně řešením a domnívají se, že nepřináší ta pozitiva, jak jsou deklarovaná. Jediné řešení, které jsme dokázali vymyslet, je systém volitelné registrace. Dokážeme si představit elitní množinu, která bude podporována ze strany státu, která bude dodržovat ta pravidla, která jsou nastavená, a každý do ní bude moct přistoupit. A nezastíráme, že jsou skupiny, kterým se toto přistoupení vyplatí. Bohužel to nejsou neziskové organizace, protože ty benefity jsou konstruované slevou na daně, o tom tady budou kolegové hovořit, na daní z příjmu, pokud organizace daň z příjmu neplatí, není to pro ní jako pro poskytovatele výhodné. Samozřejmě to může být výhodné pro rodiče, ovšem otázka je, jestli to podpoří vznik těch nových míst, těch zařízení, protože ta neziskovost toho zařízení znamená náklady na rodiče pohybující se někdy mezi 5 až 10 tisíci podle typu toho zařízení. Jestli bude tady rodiče od 60 tisíc dětí mít na to, aby platili měsíčně tyto částky, tak pak ano, pak tento systém může absorbovat nějaké děti, které v těch školkách nejsou. Když si ovšem vezmete rozložení příjmu tak, jak jsou, tak průměrné mzdy jsou zvedány těmi vysokopříjmovými kategoriemi, ale naprostá většina se drží pod tím průměrem. To znamená, je vůbec otázka, jestli toto může být řešením pro těch 60 tisíc dětí, které se tedy do školy nedostanou.
pro nás jako technické řešení realizovatelné a takové, které nejméně ohrožuje, je to, že sněmovna nepřehlasuje prezidentské veto a začne pracovat na novém zákonu, který v sobě zakotví volitelnou registraci. Mohly by být zachovány všechny kompromisy, které zákon obsahuje, co se týká kvalifikací, co se týká benefitů, ale mohly by být jenom pro ty, kteří se rozhodnou, že to je pro ně opravdu motivační. Toliko za mě. Děkuji pěkně. Předal jsem slovo Danielovi, že jste člověk tísný, který se vám musí nějakým způsobem kvantifikovat. Vy jste přišli v tak hojeném počtu k tématu, který už se v médiích objevil tolikrát, že asi těžko očekáváte, že se může objevit něco nového. Já úplně na úvod bych rád zmínil před nějakým časem můj táta, který 9 let působil v pozici viceprezidenta Nejvyššího kontrolního úřadu, řekl, že jeho zkušenost s českou populací a při kontrolách a tak dále je taková, že Češi významně inklinují k tomu podléhat vlivu velmoci, do jejíž sféry vlivu se dostanou. Raz významný vliv mělo Rusko, které v nás zakódovalo velmi vysokou inklinaci k byrokracii. A následně jsme se dostali do sféru vlivu Ruska, které v nás zakódovalo velkou inklinaci k potěmkyádě. Když se dají tyto dva fenomény dohromady, inklinaci k byrokracii a inklinaci k potěmkyádě, tak z toho vznikne to, co de facto Aleš Sedláček popsal před chvílí, co slyšíme přímo od Míši Marksové v médiích. Ta nám říká, tady přijímáme nějakou normu a nebojte se, vás se týkat nebude. Neumím si představit, že bych vás zrušila, že bych vás přišla do nějakého klubu a ten bych zrušila. Toho se bát nemusíte. Dokonce skutečně dostáváme rady typu, když to bude nad 11 dětí, rozdělte to na dvě skupiny. To znamená, přijmeme jakkoliv přísnou byrokratickou normu, která absolutně se vybočuje zase z těch jakoby západních měřítek, ale zároveň už od začátku počítáme s tím, že se nebude až tak přísně dodržovat. Nicméně s touto zárukou my si skutečně nevystačíme, protože jak známe české úředníky, například hygienickou zprávu a tak dále, tak ti budou úplně kašlat na to, co Míša Marksová ve snaze protlačit ten zákon za každou cenu. Naslibovala hory doly, možná už Míša Marksová ani nebude na své ministerstvo, bude tam někdo jiný. A my nám de facto jako věda hygienická zpráva ty zařízení bude zavírat. To, co pro nás bylo ale šokující, když jsme se podívali na čísla a začali jsme to propočítávat, tak nutno říct, jsme dospěli k závěru, že Míša Marksová sedí na ministerstvu štěstí. Protože zatímco nám jakoby říkají, přijímáme jenom normu, která podpoří vznik dalších zařízení, je to pro zaměstnavatele, je to de facto jakoby velmi pozitivní dopady, tak takřka všechno z tohoto je naprostý nesmysl. Když si dáme dohromady, naše zkušenost třeba v boji s vymahačskou lobby, s advokátní komorou a podobně nás naučila naslouchat našim protivníkům, ale rozhodně jim nedůvěřovat. Takže samozřejmě sledujeme různá vyjádření, mediální vyjádření. Poslední mediální vyjádření, které skutečně stálo za to, bylo včera ve 20 minutách Radiožurnálu, kde Míša Marksová říkala spoustu věcí. Například, že organizace jako my nebo nějaké další prostě zaspaly, že si to včas nevšimli, že se to projednávalo 6 let a že měli čas. My jsme si toho všímali už před mnoha lety. Mnohokrát jsme se různých úředníků dotazovali, dokonce když jsme v Člověku tísně otevírali firmní školku, tak jsme se významným způsobem inspirovali dětskou skupinou, kterou pilotovali přímo na MPSV. Vždycky nám bylo říkáno, a tady navazuju zase na to, co říkal Aleš Sedláček, že to bude dobrovolné. Dokonce nám to Míša Marksová říkala ještě toto jaro. Dokonce nám to říkala teď v létě, že se nás to nebude týkat. Zároveň už v událostech komentářích před několika dny připustila, že zařízení, které budou poskytovat péči pro 12 a více dětí, se budou řídit stejnými předpisy jako mateřské školky. Když k tomu tak přistoupíme, tak zatímco ten benefit, kterému se dostanou za chvilku, je směšný, tak pokud někdo splní podmínky poskytování služby podle školského zákona, tak je samozřejmě velká motivace potom sáhnout si na normativy, které poskytují mnohem významnější finanční benefit než zákon o dětské skupině. To znamená, můžeme rovnou říct, že dětské skupiny pro 12 a více osob se prostě poskytovat nebudou. Nebudou existovat, protože ten, kdo to splní, tak pojede podle školského zákona s normativama a bude čerpat dotace na soukromé mateřské školky. To znamená, všechna zařízení, která se nevejdou a nedokáží se transformovat na mateřské školky, tak buď zaniknou, a nebo se budou snažit vejít do počtu dětí 11. To samozřejmě může vést k tomu, že si to rozdělí ty skupiny, že formálně budou vykazovat, že s jedněma dětma dělají dopoledne, s druhýma odpoledne,
variabilita v tom českém prostředí je nezměrná a úplně to vidím, kolik jakoby kvazi režimů tady vznikne. Nicméně pokud přijmeme to, že maximálně bude těch 11, to je důležité pro ty další propočty. Tady už padlo od Aleše Sedláčka, že ta norma navazuje na stavební řád. To jsou naprosto nesplnitelné stavebně technické úpravy pro spoustu organizací, které si od začátku nemysleli na to, že budou mateřskou školkou. Organizace, které působí v pronájmu. Když si vezmete, když třeba na Praze 5, na Praze 8, provozujeme takovýto předškolní klub v pronájmu od soukromníka, když bychom tam začali přebudovávat záchody, velký dělat malé místy a podobně, jemu se významným způsobem sníží konkurenceschopnost toho jeho objektu na trhu nájmu, protože když by tam pak chtěl přijít někdo dělat obchod nebo si zřídit e-shop, tak bude zase muset přebudovat ty záchody, pokud si nebude chodit chtít dřepnout na ten pěti záchod. To znamená, nikde není zaručeno, že majitel té nemovitosti bude vůbec ochoten se bavit s námi o nějakých stavebních úpravách. Tomu nemluvím o těch nákladech. Rodiče si odečtou maximálně 700 korun měsíčně jakoby daňovou slevu, ale to pouze ti rodiče, kteří chodí do zaměstnání. Když máme kluby pro děti, například nezaměstnaných rodičů a podobně, tak ty si nemají kde co odečíst, to znamená, jich se tento benefit vůbec netýká. Veřejně prospěšný poplatník jako zřizovatel si neodečte nic, to o tom už jsem mluvil Aleš Sedláček, to znamená, teď jsme u té druhé výhody pro toho provozovatele. Firma ušetří de facto 15% svých nákladů na provoz toho předškolního zařízení díky tomu, že to bude daňově uznatelný náklad. Ano, to je jistý benefit, opět k propočtu se dostanu v následujícím slajdu. Nicméně, zároveň kromě Člověka v tísni působím demografickém informačním centru, kde shodou okolností děláme analýzu pro MŠMT realizovatelnosti zaměřenou na předškolní vzdělávání. Z dosavadních výstupů můžu říct, že běžně tyto předškolní kluby, tedy nemateřské školky, navštěvují přibližně 15 dětí. Je to ostatně praxe i nás, naší organizace, která má vlastní firmní školku, když si půjdete do různých dětských klubíků, Sokolík, Karlík, Seznámek a podobně, všude těch dětí je 15, 16, 17. To znamená, ten zákon se těchto zařízení velmi zásadním způsobem dotkne. A teď poprosím druhý slide. A teď, jaký to bude mít dopad? Tady jsem namodeloval dvě srovnání. To znamená, ten veřejně prospěšný poplatník, to je de facto příklad, je třeba nezisková organizace a firma. Když budeme u té neziskové organizace, když vycházím z nákladů ne na kluby, které provozujeme pro chudé děti, ale na svou firmní školku, kterou máme na naší centrále, kterou využívají naši zaměstnanci, tak ty náklady tvoří zhruba 80 tisíc. V tom jsou započteny osobní náklady, nájem, energie a další. To ostatně říká i důvodová zpráva zákona, že se není takřka možné vyjít po 6 tisíc korun na hlavu dítěte s těmi náklady. Když nám do toho zařízení chodí 16 dětí, a to je klíčové, protože ten prostor, jestli tam chodí 16 nebo 11 dětí, je furt stejný, furt se tam musí topit, furt tam musí být ten pedagog dostupný. Kdyby tam bylo 25 dětí, tak samozřejmě už těch pedagogů by tam mělo být víc, ale uvědomme si, že i mateřské školky dneska fungují v režimu na 20 dětí s jedním pedagogem, takže 16 dětí s jedním pedagogem není nic skandálního. Sleva na daní není žádná, podpora ze strany státu žádná. Když rozpočteme ty náklady na 16 dětí, je to 5 tisíc korun na to jedno dítě, které tam dochází. A teď režim, když vstoupí v platnost zákon o dětské skupině. Nezisková organizace stejně na žádný benefit v těch rovině těch 15% nedosáhne jako provozovatel. Jediný benefit, který tam zůstává, je 700 korun sleva na dani. To znamená, pokud ale zároveň ta organizace bude muset snížit ten počet navštěvujících dětí z 16 na 11. Budeme to muset udělat my, budou to muset udělat všechny ostatní organizace, pokud vůbec splníme ty požadované normy, které budou definovány ve vyhlášce a budou odkazovat na stavebně technické předpisy. Ejhle, ministerstvo štěstí říká, přineseme vám úžasnou slevu, podpoří to nárůst kapacit pro předškolní děti, když my jako ministerstvo školství nejsme schopni efektivním způsobem navýšit jakoby kapacity klasických mateřských škol. Takže dvou a tříleté děti dneska dostat do mateřské školy je takřka nemožné, protože tam jsou ty čtyř a pětileté děti.
po slevě a se všemi těmi výhodami na jednu hlavu náklad toho provozovatele je 6,5 tisíce korun oproti 5 tisícům předchozím za cenu snížení kapacity předškolního zařízení o 40%. To znamená, ministerstvo štěstí nám říká, snižte kapacitu, zvyšte náklady a buďte spokojení, že tady máte novou normu. Když si vezmeme firmy, které taky poskytují, ale chtěl bych říct, že běžně neziskové organizace poskytují tuto službu i firmám Seznámek a tak dále, mateřské školky, velkých korporací, provozují různé občanské sdružení, které se zabývají provozem sdílených mateřských škol nebo předškolních klubů a podobně. Když si vezmeme firmu, model není dětská skupina, je tam stejný jako dnes, a ještě teda důležité, a celé to bude stát daňové poplatníky 92 400 korun bude roční ztráta na tomto zařízení, byť to dítě bude platit víc. V případě firmy, tam si firma skutečně odečte těch 15% těch svých vynaložených nákladů, to je 12 000 měsíčně. Když si zaměstnanec odečte ještě těch 700 korun na slevě, tak se dostane už jenom o 500 korun, to znamená jenom o 10% dráž, než platil před vstupem zákona o dětské skupině, ale opět za předpokladu, že se sníží kapacita toho předškolního zařízení o 40%. Ejhle, daňová ztráta bude 236 400 Kč. A to vůbec nemluvím o nákladech, které budou spojeny s přebudováním těch zařízení tak, aby splnily ty normy. To už Míša Maxová včera zase říkala, že na to potečou 100 miliony nebo peníze z Evropské unie. Jasně, němečtí daňoví poplatníci zaplatí naprosto nesmyslnou rusko-rakouskou byrokratickou normu a její dopady, aby se tady přebudovaly, jakoby vznikly třeba dva záchody místo jednoho záchodku a podobně. Jasně, němečtí daňoví poplatníci nám jsou samozřejmě úplně jedno, to o těch my nepřemýšlíme. Ale zároveň snížíme tu kapacitu. Kde vidí ministerstvo tu šanci, že se naprosto nedostatečné kapacity předškolních zařízení adekvátním způsobem stávajícímu populačnímu stavu navýší to, co deklarují? Oni je sníží. A kde je navýší? Tím, že ministr Chládek zahrne lesní školky do školského zákona. To je samozřejmě zase další nesmysl. Tak jako ta česká, obvykle ta česká státní správa funguje katastrofálním způsobem, tak toto je krásný a dokonalý produkt toho, jak ten stát fungovat nemá, jak nepromýšlí ty důsledky, které si tam někdo někde vymyslí. Kdybych si jenom stanovil hypotézu, a jsem ochoten se o této hypotéze s kýmkoliv vsadit o ohromnou částku, absolventi, děti, kteří chodí do lesní školy, budou ve českém vzdělávacím systému vysoce prospěchově nadprůměrní. To znamená, jestliže někdo tady vznáší obavu, a ministrně to zase včera řekla, vůbec si neumím představit, že bychom chodili na kontrolu někam do lesních školek, tam pravděpodobně už viděla ty slimáky, jak se budou jakoby plést pod střevíčky a podobně, ten děs a hrůza. Ano, já se taky moc neumím představit. A přesto tento systém produkuje vysoce úspěšné děti. A tady je někdo se snaží a myslí si, že v zájmu obecného blaha, obecného štěstí je zavřeme, zregulujeme, nějakým způsobem postihneme, protože nedej bože, aby se nám tady dělo něco neregulovaného. A úplně na závěr, kdy v Člověku v tísni jsem byl v roce 2012 pověřen rozjezdem naší firemní školky, musím říct, že nám chvíli trvalo s právníkama. My jsme se skutečně přesvědčili, že jsme vstoupili do oblasti, kde nám stát nějakým zásadním způsobem moc věcí nezakazuje, byť absolutně není pravda, že to není regulováno. Vždycky tyto zařízení byly regulovány obecnými právními předpisy, zákonem o obecném zdraví a tak dále. To znamená, i teď to regulováno bylo, ale je pravda, že jsme objevili skulinku, kde jsme mohli vymyslet něco, kde bychom neměli milion různých kvalifikačních podmínek vymyšlených státními úředníky. Toto se samozřejmě zákonem o dětské skupině ruší. Je to špatně ze všech možných úhlů pohledu. Bude to stát spoustu peněz, sníží to kapacity předškolních zařízení, firmy nebudou si tyto zařízení zapládat. Děkuji za analýzu. Bych poprosil potom se tomu z NKP řekla, jakým způsobem stihne zákon je. My samozřejmě jako Junák, Svaz skautů a skautek se především bráníme nějaké demokratické principy a možnost volby rodičů zvolit si pro své dítě takovou předškolní výchovu a péči, jakou si představují a mít možnost výběru nejrůznějších alternativ. A to, co říkal Aleš Sedláček, že v zákoně není jasně definovaná například pravidelnost a četnost, takže předpokládáme, že i tohle by se vztahovalo na naše
Benjaminky, což je soutěžky předškoláci, kdy jsme kvůli velkému zájmu ze strany rodičů v letošním roce otevřeli věkovou kategorii právě pro tyhle děti. Vypracovali jsme pro ně nové metodiky, nový program ve spolupráci s psychologi, s pedagogy a v současné chvíli se obáváme toho, že by přesně regulativa tohoto zákonu dopadla i na nás. A není to jenom proto, že si to myslíme, ale že i taková je i naše historická zkušenost z minulosti, kdy doteďka vedeme spor o majetek z fondu dětí a mládeže, kdy přesně takto byly ustanovené nějaké zákony. A i přesto, že vláda jasně deklaruje institucím a úředníkům, jak mají dělat, tak oni se drží rigidního formalistického výkladu zákona a ten proces je velice zdlouhavý, nepříjemný a vůbec není jisté, jak to dopadne. Takže protože máme přesně takovouto historickou zkušenost už s fungováním institucí a úředníků, se velice obáváme toho, že přesně takhle by to dopadlo i při doslovném výkladu tohoto zákona, který bude schválen. Děkuji a slovo poslím taky Hryl Michal Bagátovou, Slovenské center pro rodinu a komunitu. Dobrý den. Děkuji za možnost vyjádřit názor Unie Center pro rodinu a komunitu, ale myslím si, že to, co tady řešíme z perspektivy center, to se týká asi 700 přibližně zařízení po celé České republice a jsou tak pestrá, že rozhodně jsme se necítíme, jakože zbytečně panikaříme, ale myslíme si, že čteme-li zákon, tak v něm jasně a zřetelně vidíme, že všechna zařízení, která momentálně přijímají pravidelně předškolní děti do svých prostor, jsou v ohrožení. A jsou v ohrožení proto, že zákon vlastně je velmi vágní v definici dětské skupiny a na druhou stranu je velmi přísný v parametrech a následně sankcích, které chce uplatnit po svém schválení. Takže za nedodržování budou velké sankce, ale není jasné pro koho. A proto se vlastně bojíme a je nás opravdu hodně. V zákoně chybí jak definice, už to tady bylo několikrát řečeno, ale i za nás to samozřejmě tak platí, jak definice té samotné dětské skupiny, tak definice pravidelnosti a vůbec jakékoliv konkretizace. Paní ministrině včera v radiožurnálu, Marksová včera v radiožurnálu mluvila o pravidelné celodenní péči, ale tam není ani to slovo celodenní, takže vlastně opravdu nikdo nevíme, jak to je a kdo tam patří. A já bych se chtěla zeptat, jestli mi někdo dokáže říct jistotou, co teda je, respektive kdo není dětská skupina. Já vůbec nevím ani, kdo není dětská skupina, na to, abych věděla, kdo je dětská skupina. Takže proto se obáváme. My jako centra rozhodně nejsme proti jakýmkoliv standardům. Já nevím, určitě jste si všimli, že rodiče v současnosti vlastně vyvýšili dítě na piedestal, na jakým nebylo asi nikdy v historii, jakou známe. Velmi dobře si hlídají, kam dávají svoje děti a opravdu to nejsou hlupáci. Sledují ty prostory, sledují ten personál, který tam je. A sama centra musí mít vlastní standardy. Vycházejí z vnitřních směrnic a z vnitřních pravidel. Ale samozřejmě, když už mají zaměstnance, tak tam řeší i takové věci, jako je BOZP. A mnohá centra pracují s potřebnými rodinami. A tam mají třeba pověření k sociálně právní ochraně dětí. To jsou pořád nějaké standardy. A my jsme opravdu sledovali zákon a velmi jsme se těšili na to, že přijde další varianta, která bude zase možností nějakého standardu, kterou si budeme moci vybrat. Ale ne, že do ní spadneme po nohách a ještě nás bude možná likvidovat. Dokonce některá centra, vím teda o jednom centru, které se zabývá standardy výchovy a práce s dětmi ve věku 1-3 roky. To třeba tenhle zákon vůbec neřeší. Tenhle zákon řeší technikálie a personál, ale ne vlastně tu koncepci. O tom se tam vůbec nejedná. A mě z toho vlastně napadá, a už jsem to taky slyšela, myslím, že Aleš Sedláček to někde říkal, že opravdu to vypadá, jako kdyby jsme, jak říkala včera paní Marksová, byli šedou zónou, kterou je potřeba trošku prověřit.
Já si nemyslím, že jsme taková šedá zóna. My ty standardy si opravdu děláme, opravdu po nich jdeme a my se třeba zabýváme opravdu tou výchovou a tím jejím výsledkem. Nikde nejsou žádná data, která by říkala, že z center a z jakýchkoliv zařízení a organizací vychází někdo poškozen. Slyšel někdo taková data někde? Já rozhodně ne teda. Žádná patologie se tam neděje. Ani ty slimáci si myslím, že nejsou velkou patologií. Takže bych řekla, že je důležitý se tady tím hodně zabývat a chytit prostě tu šanci. Máme ještě posledních pár hodin na to, aby jsem apelovala na všechna centra. Prosím vás, jestli můžete a budete číst vaše zprávy, tak to takhle říkám, ozvěte se, že i vás pádne tady ten zákon. A v neposlední řadě si myslím, že je důležité mluvit o té možnosti volby, protože stáhnout to zase zpátky na centra, tak centra vznikla v rámci komunit. Jsou to prostě rodiče, jsou to aktivní lidi, kteří něco začali budovat. A vlastně v tu chvíli, kdy něco budovali, tak odpovídali na nějakou škvíru, na nějaký nedostatek, který v té lokalitě nebyl zajištěný. Většinou velmi flexibilní. A mnoho center vlastně zajistilo třeba předškolákům takovouhle péči ve skupině víc než 5 dětí třeba. A teď už ne, protože už to není v té obci potřeba, ale za chvíli zase to bude potřeba, tak zase se nastaví nějaký parametr a zase budou fungovat. Vždyť to je hrozná pomoc pro stát. Nejenom v tom smyslu, že to nedokázal zajistit, ale i v tom, že ty rodiče pak můžou odejít do práce a být zase na trhu práce. Tak si myslím, že je potřeba tady tu volbu, tu možnost volby prostě zajistit. A proto zpět k tomu úplně nejjednoduššímu. My jsme určitě pro to, aby nebyl zákon schválen teď, co se chystá v parlamentu, a to, aby se na něm pracovalo, aby tam byly jasné konkrétní definice a aby byla rozhodně zajištěna volnost volby. Děkuju. Řekla jsem všechno. A já jsem ještě bez cedulky přivedla, protože jsme byli osloveni, jestli bychom nechtěli přivést někoho z centra, koho se to opravdu dotkne, abyste nemluvili pořád se zástupci, takže já jsem přivedla Soni Tomkovou z Chrudimi, která vlastně byla z centra, které konkrétně by bylo vlastně postižené tady tím zákonem. Předávám se. Dobrý den, já vedu rodinné centrum Chrudimi, které funguje už 15 let. Za těch 15 let jsme se ještě nikdy nesetkali se zákonnou normou, která by nás ohrožovala takovýmto způsobem a která by do naší činnosti vnášela tolik nejistoty. A to z toho důvodu, že rozhodně není pravda, že jsme se o zákon nezajímali. Celou dobu jsme jeho tvorbu sledovali a docela s povděkem, že vznikne nějaká norma, nějaký třeba metodický pokyn k tomu, jak právě dodržovat, jak splňovat hygienické požadavky, jak kvalifikovaný personál mít. Ale zároveň jsme si také mysleli, že to bude samozřejmě pro ty, co se tím zabývat chtějí. A mnoho center třeba si i zřídilo mateřskou školku, nebo některá centra mají různé miniškolky a podobně. Tak jsme si mysleli, že když si někdo bude chtít zřídit dětskou skupinu, tak si ji tedy podle tohoto nového zákona zřídí. Nicméně, když jsme si potom podrobněji pročetli tuhletu verzi zákona, tak jsme si s hrůzou řekli, že ve chvíli, kdy nijak není definováno slovo pravidelné, tak vlastně veškerá naše činnost, která probíhá bez rodičů, je to teda menší část činnosti našeho centra, protože jsme klasické rodinné centrum, kam chodí většinu času rodiče s dětmi. Ale i ta menší část si myslím je velice na takovém malém městě, kde jako není zas tak moc možností pro předškolní děti, že je to velice pestrá nabídka, která těm dětem a rodičům velmi pomáhá a prospívá. A když tedy jeden den v týdnu provozujeme anglickou miniškolku, je to pravidelná péče? Jsme dětská skupina v tu chvíli? Když pravidelně každý pátek v zimě jezdíme se čtyřletými dětmi lyžovat do Hlinska na kopec, je to dětská skupina, protože jezdíme pravidelně s předškolními dětmi? Když máme pravidelně každé úterý odpoledne kroužek výtvarné výchovy pro předškolní děti, je to dětská skupina? Když máme pravidelně každou středu odpoledne hru na kytaru pro skupinu předškolních dětí, je to dětská skupina, protože je pravidelně?
nikdo nám není schopný tohleto definovat, protože prostě je to pravidelně a jsou tam předškolní děti, tak já nevím, prostě podle toho zákona si myslím, že když se po nás někdo bude chtít vozit, tak toho využije. A já prostě nechci zákon, který neziskové organizaci, která už tak má dost práce a lidí vždycky málo, přidával další a další byrokratické povinnosti a nedej bože teda to, že pak budeme se muset hádat s nějakým úředníkem, jestli teda jsme nebo nejsme dětská skupina. Děkuji, Daniel, možná já ještě jednu krátkou včerejší zkušenost. Dceru dávám, dceři, který je 3 roky, dávám do dětského klubu v Berouně, v Sokolích. A teď se moje manželka ptala ředitelky toho klubu, víte o tom, co hrozí v zákoně o dětské skupině? A ona říkala, vím, já to sleduju, ale mě se to netýká. Já jedu podle živnostňáku, mi řekli na MPSV, že když jedu podle živnostňáku, že na to mám živnostňák, tak se mě to netýká. De facto jenom v úplně jiné rovině ukazuje to, co ten standing problém. My jsme se taky moc krátali na MPSV, ptali jsme se paní Maxový a tak dále. Vždycky nám říkali, vás se to netýká. Teď jakoby, přitom není možné provozovat takovou činnost na úpaku bez živnostenského oprávnění. Takže skutečně jakoby, je otázka, jestli vůbec na MPSV, jestli vůbec ministryně ví, co je v té normě skutečně obsažené. To je podle mě jakoby, nejzásadnější otázka. Podle mě neví. Podle mě to neví ani ministr Chládek, co je potřeba udělat pro to, aby mohl někoho zavřít do školského zákona. Prostě ti ministři to nevědí. Oni jsou absolutně nekompetentní. A to je ten problém. Takže vám se to vlastně netýká vůbec nikoho. No ano, to je to, proč mi říká, my jsme začali nazývat vlastně ministerstvem štěstí. Všichni jsou happy, nikoho se to netýká a všem to pomůže. Ale teď teda jakoby najít asi operaci s množinami nebyla silná stránka úředníků či ministrů. Já bych otevřel ještě jednu věc a to je ta podpora Evropské komise tomu novému systému. To je další argument Ministerstva práce a sociálních věcí. Nebojte se, my máme připravené dotace z operačního programu zaměstnanost, zřejmě, protože nevím o jiném operačním programu, který MPSV bude v tom příštím období mít. My právě podpoříme ty dětské skupiny, aby ty náklady na to vybudování mohly zaplatit z té dotace. A to je jako takový kolečko, protože abyste mohli být dětskou skupinou, musíte to mít tedy jakože vybavený, ale ta dotace podpoří ty náklady na vybudování, abyste se mohli dětskou skupinou stát. Tak tohle to ještě nikdo jako nedokázal vysvětlit, tenhle ten kruh, jak se vlastně teda rozsekne, možná, že se na to nějaký řešení najde. No ale co je jiný, my se jako neziskovky podílíme na těch jednotlivých operačních programech, že by to v tom operačním programu zaměstnanost bylo teda nějak jako takhle napsané, to teda taky úplně ne, takže pravděpodobně existuje nějaká připravená výzva na podporu dětských skupin, ale to teda nikdo z nás ještě neviděl. Možná, že by to stálo za to se ptát, protože já, když jsem se ptal lidí z MPSV, tak zatím se ke mně ta výzva nedostala. Takže pravděpodobně existuje nějaká výzva na podporu dětských skupin a já se ptám, jak je tam ošetřený ten bludný kruh, že bude podpořen někdo, kdo vlastně dětskou skupinou není, no ale jak se tedy pozná, kdo vlastně má být podpořen. Třeba se vám to povede rozseknout. Problém těch evropských výzev je samozřejmě rozlišení investičních a neinvestičních nákladů. Prostě dát si řádově 100 tisícové náklady za přebudování nějakého zařízení musí umožňovat nastavení toho operačního programu, což to je u nějakých programů problém samozřejmě. Ale i když to bude možné, tak mnoha zařízení nejsou ve svých vlastních prostorách a mnoha zařízení samozřejmě jsou v takových dispozicích, že tam není možná změna. Prostě to nevystrčíte ven tu předsínku ze záchoda, protože už tam není před záchod, protože už tam není další metr navíc. To je problém třeba nás, jako člověk tísně bychom si mohli dovolit finančně naší firmní školku, ne ty naše kluby, ale firmní školku přebudovat třeba za 100 tisíc, že nem na to dar nějakého šíleného dobrodince firmy, která si řekne, o, ten český stát je takový a my to musíme suplovat. Ale my nemáme prostě reálně prostor, kam to vecpat. My máme, kdokoliv se můžete přijít podívat do naší firmní školky, myslím si, že nikoho by ani nenapadlo, že se tam těm dětem může něco dít. Ostatně, když tady bylo řeč o těch statistikách, Ústav zdravotních informací a statistiky vede statistiky příčin úmrtí, nemocí a tak dále. Skutečně žádný problém z toho, že by někde v nějakých mateřských centrech, dětských klubech se jakoby děti zraňovaly, umíraly, nebo by to byly semeniště žloutenek a bukvičeho, to prostě tak dneska není. Dneska i na luxusních základních školách, když pošlete dítě, tak můžete počítat s tím, že si přinese vši. Jo, to
prostě dneska myslím, je problém a je to na základkách úplně běžný, jo, že to je zavšivený a tak dále a je to pod dozorem ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a podle školského zákona. A my třeba v našem klubu jsme vši jako nikdy neměli. Jo, takže ten fakt, myslím si, že to je prostě jako něco, co je úplně mimo jakoby, jakoukoliv racionalitu.